nacházíme se na loděmístě číslo 10 u týmu Kareti. Máme krátký rozhovor s kapitánem. No, teď týmu vzal nějak do zaječích. Takže jak jste spokojený s místem číslo 10? Místo při losování lepší jsme si přát nemohli. Bohužel do rána se počasí změnilo, takže jsme vytáhli aspoň jedno zbloudilce, který tady zůstal. Ještě před náma poslední noc závodu, dá se ještě něco udělat, že jo, nějaký výsledek? No, chtěl by to tak o 4 stupně, aby teďko šlo nahoru, přestali být ty mraky, možná jestli sem do rána něco vystačí. Trošičku nějakou taktiku, takhle, taktika je jako u všech závodů, na kterých jsme de facto stejná. To nejlepší ze žrádla, což je Imperial, Jetfish a Anaconda, protože na to se nám osvědčilo nejvíce na všech výpravách. A vlastně od té doby, co nastupujeme i Anacondu, tak vlastně za poslední půl roku na to ty tři typy žrádla máme nejlepší výsledky. Trošičku ještě organizace závodu. Připomínky nějaký, spokojenost, něco na zlepšení? Říkám to furt a budu to říkat neustále. To, co Jarda dokázal tady na těch závodech a vlastně s tím uspořádáním, s rybníkem, se zázemím, se vším, je a byl jsem tam lepší jak mistrovství světa. Takže se uvidíme za rok asi znova. Uvidíme se na všech závodech, Jardo. My vám budeme držet palce a je před náma poslední noc závodu, tak makejte, ať se ještě něco podaří. No, jedině, že bych tam Zdenka večer vykopil s tím lehátkem a mám nejlepší úlovek. Tak uvidíme. Takže ať se daří a díky tě, hele. Čau. Ahoj. Já jsem tam počítal. To, co mi tady předváděla tady sítka, tak já myslím, že ji nevyndám. No, přesně. Hlavně teda ten zmetek mazal okamžitě. A teď jsme byli v srpnu a vadnou, ale to jim byl špatlá, kde